stanice, pojď zpátky, zpátky. Kurva, nabím! Do piči! Joj! Nabij už? Ježiš, mora, to trvá, ty vole. Ale tam lítá nějaký... Já brá nabijím. Čekaj, už to bude. Ne, nebude. Máme tady. Já už to mám. No, teď. Jo. Ty vole, já to budu brát pole trasírek, který si se nedá mířit. Ale hambičky mají trošku rozstřílet. Nevidím přesně krám tady. Maj nás. Jsme na vrchu. Tam tě nevidíte škám. Rozhledně jsme z druhé strany, jo, pak chváte směr 2.